Jdeme k šimpanzům, půjdeme přibližně asi hodinku, budeme hledat, jestli je najdeme, tak potom hodinku s nimi můžeme strávit. Aby šimpanzi nedostali žádnou chřipku, nebojí se ani tak covidu jak chřipky, tak si musíme nasadit roušku. Když jsme přišli pod stromy, v korunách byli šimpanzi a začali šplhat dolů, tak se mi mimoděk pusa roztáhla do úsměvu, jako když jsem byl malý a šel jsem ke stromečku. To blízké setkání, kdy jsme měli šimpanze na metr dva od sebe, tak bylo úplně úžasný. Nečekal jsem, že se k ním takhle blízko dostaneme. Úplně k celé ve finále rodince nebo se skupení, kde jich bylo asi 6. Takže úplně super, jsem z toho nadšenej. Intimní, hodně prostě blízký a překvapivý závěr, když jsme šli tou džunglí zpátky a v podstatě ty opice šly 2 metry od nás.